V sobotu 12. prosince nastoupili na domácí palubovce volejbalisté Bučovic k dalšímu těžkému druholigovému dvojutkání. V regionálním derby hostili Drásov, který sídlil na druhém místě tabulky. Čekalo se, jak na tom budou bučovičti fyzicky po namáhavém pohárovém utkání. Drásov měl v tomto výhodu. Před zápasem měl 14-denní herní pauzu. Tým Bučovic nastoupil v pozměněné sestavě a rozjížděl se pomalu. První set domácí přetáhli na svoji stranu až v závěru v poměru 25-23. V dalších dvou setech domácí nezachytili nástup Drásova, který vždy odskočil a dvakrát vyhrál 25-20. Čtvrtý set byl dramatický, ze strany domácích nervózní, žlutilo se i červenalo a domácí prohrávali postupně 4-12 až 7-16. Po vyloučení Petra Nezdařila však paradoxně nastal zlom a domácí otočili výsledek v utkání na 25-23. V tiebreaku již dominovali a vyhráli 15-7, celkově tedy 3-2 na sety. Dneska jednak derby a celkem infarktový zápas. No tak je to tak, jako nevím proč, ale dopustili jsme to prostě, bohužel to takhle dopadlo. Jako. Čtvrtý set, ten teda byl vyloženě, to jste začátek zápasu vůbec nezachytli. Tak jednoduchý, my jsme dostali pár rest, trošku jsme se prali s přihrávkou, potom jsme to víceméně zlepšili, trošku jsme tu hru jako natáhli tím, že jsme to zkoušeli zdržovat, bohužel to takhle je, jo. Ale potom jsme se do toho dostali, zlepšili jsme bloky, servis, příjem, všechno a dopadlo to tak, jak to dopadlo, jako no, zaplať pambu. Ten asi čtvrtý set rozhodl, protože tiebreak ten už byl úplně v pohodě. Jo, tak on v pohodě nebyl, do stavu 5-5 se to táhlo, ale potom to bylo lepší. No. Oni přestali hrát, nevím, jestli psychicky odešli nebo proč, ale možná je položilo to, že prohráli ten čtvrtý set, takže pak už to bylo jednodušší, to je pravda. Dnešní zápas pro trenéra asi hodně na psychiku. No to určitě, my jsme věděli, že po Podolce zase nás nečeká jednoduché utkání, proto jsme udělali určitý změny v základní sestavě, hráli tři hráči, kteří nehráli to čtvrteční utkání nebo nezačínali to čtvrteční utkání, myslím si, že se nám to vyplatilo, hráli jsme dobře první set, nicméně od druhého setu byl soupeř lepší, byl lepší na servisu, na přihrávce, samozřejmě lépe distribuoval svou náhru a svůj útok, vedl 2-1 a ze stavu ve čtvrtém setu, kdy jsme trošičku měli problémy s určitýma výrokama rozhodčích, jsme dostali červenou kartu ze žlutou, vyloučení Nezdařila, v podstatě byli jsme hrozně dole, prohrávali jsme o 9 bodů a musím říct, že jsme silou vůle, morálníma vlastnostma a samozřejmě trošku štěstí srovnali na 2-2 a ten tiebreak už byl o psychice, soupeř byl rázem hodně dole, my jsme byli hodně nahoře v euforii a dohráli jsme utkání s vítězným koncem a sorát, že jsme získali aspoň 2 body, protože takovej obrat prohrávat o 9 bodů ve čtvrtém setu se málo kdy vidí. Podzimní část je pomalu za námi, zatím sídlíte na třetím místě, ale zase diváci viděli pěkné volejbaly. No já si myslím, že diváci na podzim tady viděli velice atraktivní zápasy, v té mistrovské soutěži se tady asi suverénně hrálo nejlepší utkání s Beskydama, pak se tady hrály dvě vyrovnané utkání v tiebreaku 3-2-2-3 s Holubicema a dneska první utkání 3-2, věřím, že to druhý nebude na 2-3, věřím, že to zkusíme zvládnout líp, nicméně tímto vítězstvím jsme se dostali na druhé místo, předpokládám, že na tom druhém místě bychom chtěli přezimovat a samozřejmě udělat maximum pro to, aby jsme se nějakým způsobem připravili na odvetnou část a aby jsme byli ve hře o to, jestli my nebo Beskydy budou opravdu tím vítězem té druhé ligy. Takže samozřejmě budu rád, když ještě zvládneme to druhé utkání a věřím tomu, že si zaslouženě odpočineme. Druhý odpolední zápas pak byl až na první set vyrovnaný, ale ve znamení Bučovic. Drásov sice získal jeden set, ale výsledek a průběh setů hovoří za vše. Sety 25-16, 22-25, 25-17 a 25-23. Celkově tedy 3-1 pro domácí. Po první polovině sídlí Bučovice na druhém místě tabulky se ztrátou 4 bodů na vedoucí ŠSK Beskydy. Co to je říct na závěr?
Na závěr samozřejmě jsme rádi, že se nám ta polovina soutěže nějakým způsobem už chýlí ke konci, protože potřebujeme určitý bolístky, zranění. Po čtvrtečním poháru Pavla Jelínka máme dlouhodobě mimo, Vyhnáčka máme dlouhodobě mimo, Hovorku máme dlouhodobě mimo, takže samozřejmě budeme rádi, budeme čekat na tu pauzu. Musím hráčům poděkovat za velice dobré výkony, protože jsme hráli dvě plnohodnotné soutěže. Hráli jsme jak český pohár, kam jsme došli do třetího kola, tak jsme hráli samozřejmě tu naši mistrovskou soutěž. Hráčům chci popřát hodně zdraví, samozřejmě poděkovat bučovické veřejnosti za to, že nás podporovala v dobrém i v občas, když se nám nedařilo, a doufám, že jsme jim tady volejbalem přinášeli radost, a všem bučovickým občanům hodně zdaru a hodně štěstí a zdraví v novém roce 2016.